vypadal skvěrál Bíla před 50 lety? Čau, já jsem Vojtěch a dneska se podíváme na všechny vleky ve skvěrálu Bíla. I na ty, co už neexistují. Začneme na jižní straně, protože to nejlepší si necháme nakonec. Jinak nechápu, proč se strana s lanovkou jmenuje sever, když podle map je to přesně naopak. Asi abych se na to mohl zeptat. Zde se nachází vlek Doppelmayr APF 555. Postavil jeho tu v roce 2003 a je unikátní svou zalomenou trasou. Tažná větev vede po levé straně sjezdovky a vratná větev přímo vysoko nad sjezdovkou. Vlek překonává převýšení 153 metrů na jeho 701 metrů dlouhé trase a za hodinu přepraví 1010 osob rychlostí 3,2 metrů za sekundu. Nahoru pojedete 3,4 minuty a můžete si vybrat z 62 unašečů. Na tomhle vleku jsou taky zajímavé podpěry. Celkem jich je 12, tážnou větev podpírá 8 a vratná má polovinu, 4. Pátá podpěra má toto kolo pro zalomení, k vleku patří ještě tyto dvě sjezdovky a snowboard. Tam ale nekončíme. Ono, dříve než ho demontovali, se ve spodní části jižního svahu nacházelo vlek typu TLV v této fešné zelené barvě. No jediné, co tam po něm zůstalo, je vratná stanice a dost pravděpodobně ještě vratný lanáč hozený někde tam v tom křoví. Pořád nekončíme. Před TLVčkem se zde údajně nacházel zvratkový vlek. Pod tímto pojmem si ale nepředstavujte tohle. Zvratkový vlek je toto. Vlek Mickey a pásy od Sunkidu bych vynechal a přesuneme se rovnou na severní sjezdovku, kde letos postavili novou šestisedačku od Doppelmayru. A mám o ní celé video, tak se tady vpravo nahoře koukni. Ale vraťme se úplně na začátek. První vlek zde byl postaven už v roce 1965. Byl to opět nejspíše zvratkový vlek. V roce 1980 ho nahradili Tatrapomou typu H. Ta oproti zvratce nabídla o dost větší přepravní kapacitu a hlavně vyšší rychlost. Jinak za fotku děkuji webu zapomenutevleky.cz. Odkaz v popisku. Tatrapoma byla v roce 1997 nahrazena vlekem Doppelmayr BPF, což byla dvoukotva. Já tento krok jako vyznavač háček moc nechápu. Jediné zlepšení je zde vyšší přepravní kapacita. Ta se u háček pohybuje kolem 900 osob za hodinu. Stavbou kotvy ji zvedli o 300 na 1200 osob za hodinu. Na laně kotvy viselo 93 unašečů a rychlostí 3,1 metrů za sekundu jste se na vrchol dostali za 4,3 minuty. Než budeme pokračovat, zapni odběr, ať ti neunikne žádné další video a nahoď like pro YouTube algoritmus. Díky. Přesuneme se do roku 2006, kdy se rozhodovalo o dalším rozšíření areálu. Zpočátku se uvažovalo o postavení druhého vleku, vedoucího hned vedle toho stávajícího. Nakonec však zvítězil názor postavit lanovku. Vlek tak byl demontován a o rok později byl postaven o kousek vedle. V současné době na něm taky byly vyměněné závěsy z původních kotev na pohodlnější pomy. Za co já bych se teda jednoznačně podepsal, protože pomy jsou prostě lepší. No ale zpátky do roku 2006. Za necelý půl rok zde Doppelmayr postavil jednu z nejmodernějších lanovek tehdejší doby. Jednalo se totiž o první lanovku se stanicí typu Chairdrive v Česku. Taky se podstatně zvýšila přepravní kapacita. Z původních 1200 osob za hodinu na dvojnásobek, 2400. Ale vzhledem k tomu, že lanovky tohoto typu jezdí pouze rychlostí 2,6 metrů za sekundu, tak se prodloužila i jízdní doba. Ze 4,3 minuty na 5,5 minuty. No ten rozdíl je naprosto zanedbatelný a myslím si, že za ten komfort to teda stojí, ale řeknu všechno. Jinak ještě dodám, že lanovka měla 12 podpěr a 107 čtyřmístných sedaček.
No a dál už historii známe, ale pokud jsi neviděl minulé video, tak to tady rychle zhrnu. Stará lanovka byla demontována a odvezena do ski areálu Karolinka, kde se bude příští rok stavět. Na Bílé místo ní postavili moderní odpojitelnou šestisedačku, taky od Doplíku, o které už jsem natočil video, tak se koukni. No a to je všechno. Díky, že jste to dokoukali až sem. A tady je odkaz na video, které jsem právě vydal o nové lanovce na Bílé. Nebo playlist všech ski areálů, o kterých už jsem dělal video dříve. A já se s tebou loučím. Čau.